ono. To je sami. Super. To je dobře. To je dobře. Ami. Pojď. Ami. Super. To je dobře. Sedni. Ano. Ami, lehni. Jasně. Staň. Jasně. To je ono. Ami. Super. To je ono. Ami. Pojď. To je hodná holka. No jasně. Super. Jasně. To je ono. Super. To je dobře. Ano. Jasně. Šikulám. Ami. Tak. Jasně. Pojď. Ami. No to je ono. Super. Tak, lehni. Ano. Tak.